Milovníci klasické hudby se sešli v českotřebovské malé scéně, aby vyslechli koncert houslisty Josefa Špačka, kterého doprovodil klavírista Miroslav Sekera. Vystoupení této dvojice odstartovalo 59. sezónu místního kruhu Přátel hudby a bylo zároveň 519. hudebním večerem. Jeho první polovina byla věnována skladbám Antonína Dvořáka a Igora Stravinského. Po přestávce zazněla díla Bohuslava Martinů nebo Maurice Ravela. Ta publiku předneslo duo interpretů, kteří za sebou mají celou řadu úspěšných účastí na nejrůznějších hudebních kláních. Například Josef Špaček je mimo jiné i laureátem Kocianovy houslové soutěže z roku 1999. U Miroslava Sekery je zase zajímavostí to, že se objevil v roli malého Mozarta ve filmu Amadeus z roku 1984 od Miloše Formana. Další koncert v rámci kruhu Přátel hudby je na programu 9. listopadu, kdy se představí Slavik Trio.